Takže čau lidi, já vás vítám u mého prvního videa, kde si pušneme Nory, novou legendární brawlérku na 600 trofy. Před videem bych byl rád za odběr, like a napište do komentáře, jestli se vám takové videa líbí. Takže jdeme na to. Chybí 37 pohárků, takže toto bude video tak na 5 minut. Jdeme na to. Tak, teďka jsem se nedíval, jaký tady jsou postavy, takže nevadí. A další Nory proti mě, to jsem ještě nezažil za těch 600 pohárků. Nice, free kill, nice. Top 7 už jsme, takže skočíme sem, vezmeme power, ten tam nechám a chtěl bych s někým fightit, takhle je to nudně jenom chodit po mapě. Já mám tendenci furt s někým fightit a lidi, aspoň to 5. No, tak toto video bude ještě delší, než jsem očekával. Ale nevadí, nebudeme z toho smutní, nahráme si toho víc v téhle hře. Jdeme na to, zapínáme login. OK, Nita si myslí asi, že mě zabije, nebo ne, upřímně, co si myslí do sítě. Prosím. Yes, lidi, konečně. Nechám to tam. Jsem vážně blbec. Já vím. Ano, co teď? Dám takhle ult. Já vím, já nejsem zase tak dobrý hráč, ale můžete mi napsat do komentáře, kolik máte vy pohárků. My si to ukážeme, až budeme prolížet můj účet. Skončili jsme s 3., což je dobrý místo. Chybí 28 pohárků, jdeme na to. Tak lidi, už se načítáme do hry a uvidíme, co tady bude za hráče. Tak, Glowbird Prestige 2 a jinak Star nový, takže jdeme na to. Na to ale bych možná neměl chodit. No. Yes, lidi, povedená hra. Konečně. Nebo jako nepovedená, že bych už třeba vyhrál. Já. Yes, dostal jsem se tam, to jsem ani nečekal. Na, lidi. Já si to pokazím. Zase top 6, já jsem neskutečný blbec. 27 pohárků zbývá, tak toto bude delší video, než jsem čekal. Takže lidi, jdeme na to. Tak, teďka jsem se nedíval na hráče, co tady jsou, nedal jsem pozor, ale nice. Ten Rico by mohl být free kill, ještě ho dám do sítě, yes, je to tak, free kill. Já bych tam šel ultinu, ale to bude asi zbytečné. Nebudu si playtovat zbytečně ultinu samozřejmě. A tady nahoře jsem někoho viděl. Jsou tam 2, ty bych mohl, double kill ultinou. Takže totálně jsem je překvapil. A touhle hrou nevím, jestli to dám, ale vypadá to, že dáme první místo. Yes, tak tady bude první místo, takže bych to touhle hrou mohl dát a má to jenom 5 minut, takže určitě ještě bude prohlídka účtu. Kámo, Kámo, jestli někdo řekne, že tohle je normální, dělej, ne,
kámo. Yes, lidi. Kolik chybí? Máme to nebo ne? Aha. Ale když budeme první, tak to máme přesně. Takže jdeme login. Tak. No, nechce se nám načíst hra, jsme tady. Celkem se na to seká, ale v téhle hře budu rád za druhý místo. Nice. Ne! Kámo lidi, tak tohle video se ještě strašně protáhne. Ale určitě uděláme ještě prohlídku účtu, protože by to video nebylo moc zajímavý, takže jdeme na to. Samý gold tady jsou a vypadalo to jako boti. Ale nevím to jistě, skočím na to baze. Jo, tak to jsou boti, nice. No, málem mě zabil, no. Kde mě zabil bot, tak to by bylo jako blbý, no. Protože jinak nemůžeme se podívat na mé OG staty, protože mám 2025 účet a založil jsem si ho na Silvestra, takže jakoby v roce 2025, ale jakoby byl to jenom jeden den v roce 2025, takže je to jakoby 2026, no, kde by se to nepočítal ten jeden den. No lidi. A možná to máme. Já teď nevím, jestli to s Winstreakem vyjde na první místo. Ale museli bychom mít první, což... Ne, lidi. To určitě nestačí. 6 pohárů, lidi. Takže lidi, měli jsme tady Mythic a 45 prestigí, což není jako nějak OG. Nice. Tak potom bulvy nevím, jestli se měl jít. Ale jo, asi to byla správná volba. Kdo je dead? Já... Zase jde za mnou, ale bang, yes! Tak tato hra se nám mega vydařila. Takže touhletou hrou to máme, lidi. Yes. Konečně, toto video už má 8 minut. Ale stálo to za to, protože ještě bude prohlídka účtu, takže koukejte dál a nevypínejte video. Touhletou hrou bychom to mohli mít. Yes, lidi, máme to. Konečně 45 pulsů a teďka si jdeme prohlídnout můj účet. Takže vidíte, mám 86 808 pohárků. Mám 3x Mythic, mám 7 Prestige dvojek, Mika teď chci taky pušnout. Jsem hodně solo hráč, těch 2103 V3 vinu mám za to, že pušu rankedy, nejvíce měl Mythic 3. Největší winstreak jsem měl Damiana 35 a vidíte, mám 2025 účet, ale založil jsem se ho 2026 jakoby a jmenuji se Wiflizegy a takhle no. Můžeme si ukázat, v jakém jsem klubu. Jsem v Zoufalsi, kde je Zofo. Určitě Zofovi běžte dát odběr, protože teď pušuje Pierce Prestige 2. A náš klub je top 100 lokál je určitě, takže náš klub je 96. v lokálu, což je dobrý celkem. A jinak tady to nemám moc našetřený. A nakupený Brawl Pass. A nevím co dál, no.
Samozřejmě kód Destro v shopu nesmí chybět. A tady bych video ukončil a uvidíme se zase u dalšího videa. Čau.